lidi, tady Sokolik 52 a vítám vás u tohoto dnešního videa. Bude to zase Minecraft, budou to Minecraft servery a zahráme si zase ten Bitscraft, Bycraft a můžeme na to, takže zapneme si Minecraft. Když máte originální Minecraft, nebo já nevím, jak to teďka chodí, tak se tam ani nemusíte jakoby přihlašovat loginem a tak, takže proto jsem doprčis, pardon, omlouvám se, moje chyba. A zahrajeme si místo Skywars, bychom si mohli zahrát Bed Wars. Moc lidí tam není, ale tak snad se zahrajeme, takže jdem. Omlouvám se za minilagy a jdem na to. Takže skočíme do portálu. Tady se to taky změnilo podle mě trošku. Sakra, takový legy. Dobrý, už to je lepší, takže jde na to. Asi jsem červený, jak koukám. Já se tady počkám na zlato. Počkej, není to nějaký. Tak já půjdu k zeleným. Rino. Teď nevím, nějaký takový menší bug podle mě. Počkej, není tohle on spawn? Že by to změnili? Tak oni to změnili. Takže tak ať pozdravěj ty chujobinci. A nebo napíšu takže počkáme si, koukneme si sem, kdo je. Zelenej, počkej, žlutej. To jsem já, takže jdu k žlutým, takže jsem tu. A napíšu ještě jedno, ať mě pozdraví do videjka, ještě mě nepozdravili, takže píšem. No, už nás je docela dost, už by se to mohlo začít odpočítávat. Takže musí být nás už je dost. Do prdele, dost. Takhle. Musí být, už nás je dost. Řekněte. takže ještě se to počítalo. Počkej. Já jsem žlutá, luxus buxus. Pardon. Green. Budu prčic, takhle. Green. Ať jdou všichni do zelených, protože to je dobrý, takže už nás je dost jako, že bychom hráli jenom proti červeným. To by bylo ale dobrý. takže jedem na tom, dáme pánové,
ještě se to ani neodpočítává, už mě to začíná pěkně štvát. Takže uvidíme, no, kdy se to začne odpočítávat. Schováme se tady takhle do koutku. A kouknu se, kdo tady všechno je. Všichni se odpočítávají, to je tak trapný, tyjo. To, co bylo. Pro se odpojují. Já jsem ale nevěděl. No takže to nevadí. Tohle asi nevíde, dámy a pánové, jestli ne, tak hráč Dadoman TV se připojil do hry. Už nás je docela dost. Do prčic. Já jsem zapomněl, jak se píše I-O-E. Já nevím, jak se to píše, takže to napíšu takhle. Já jsem úplně zapomněl, jak se píše, fakt ne? Jo. No, to se stane, vám. Takže... Já jim něco pošlu. Jo, tady má přivávy. A ono to mám, že no, ať už to je rychlejší, pane bože. Takže... Pardon za ty smajliky, jo. Ale už nás je... Jo! Už se odpočítává čas, můžete vidět tam, kde máte XPčka. Teď tam jsem na chat, kouknu, kdo je všechno ve žlutých. Žlutý jsou al. Dík. Žlutý jsou al. Lamy. Si vás dáme. Já vím, že přeháním, že si nás dají oni. Ale tak luxus buxus, no. Takže. A hrem. Prčic. Mine. Asi si teda zvětším hudba, zvuky, celková hudba, vypnu to. No. Takže jsem zpět, omlouvám se za tohle. A už bychom se mohli začít stavit do středu. Dobrý, jeden tady nehraje, takže to už je na prd, ale to nevadí, takže brnění jsem chtěl. Ještě z bronz. Počkej. No to upgradeovali. Hej, tak to jo. Ať už vypadnou, už tady jsou dlouho, teď já dáme, pánové, teď já. No je na to přesně hodinu, takže když budeme natáčet hodinu, tak se omlouvám. Počkej, ještě jednou pusto, vypadni. Takový čepí, vypadni. No konečně. Takže brnění. Asi tak. Tak.
Takže. Kouknu, jestli se nikdo nestaví na střed. Zatím nikdo, takže když se začnu teďka stavit na střed, takže by to možná dopadlo. Hustý. Pardon za ten lak teďka. Jdem na to, dámy a pánové. Už asi tak hodně. Co to vůbec? Obrana jedna, to jde. Takže já jdu na železo. Lalala. My kadíme. Kadíme. Anes. Pardon. Dobrý, už se staví na střed, ty kulišáci jedny. Tak, teď už bych si mohl dokoupit aspoň to brnění, takže tak. Takže tak. Ne. Zkus ještě jednou. Jo, ať mohli by zabarigádovat trošku ten postel. Takže dámy a pánové, pokračujeme. Takže tak. Tak. Vezmeme si nějaký meč, kouknu, co tady mají za nejlepší meče. Dřevěnej, 16 bronzů, 12 ironů. Možná bych vzal tady ten, ale teď já... Cože? 16 goldů. Jdu pro 16 goldů. Ale... Udělali už cestu na ten střed. Ne, neudělali. Škoda, tyjo, dáme pánové. Neudělali. Takže, nikdo nejde. Dám si pro iron. Dej si je pro iron. Dobrý, já už jsem jako, že to je nějaký, omlouvám za nějaký ty tichoty prostě. Já to musím udělat. Protože sem třeba někdo přijde a já nechci, aby mě rušili do videa. Mně to nevadí. Já chci taky nějaký bronz a ne samý iron. Už iron to není tak špatný. Počkej, za kolik tady ten meč za ten iron? Myslím, že za 12 tam je 100%. Cože? Taková nachytávka, ty vole. Tady to je slabější jak tenhle meč. No to už bych, to je jasný, co bych bral, ty vole. Už ten kamen je lepší, no on je tady, dámy a pánové, on taky žije. Koukneme na nějaký, mohl bych vzít nějaký to žrádlo, že jo? Co on tady mrtě zdražili, ty vole, to je teda něco. To je šajze, kace. Vypadni, ti říkám, teď já ne. Tak asi dáme, pánové. Koukneme nějaký ty bloky. Takže pokračujeme. Takže máme 8 bloků. Jdu na střed. Oni už tam dostavili a já to dostavím radši pro jistotu. To mě ještě neznáte. To já radši takhle dostavím. Jo, tak pojďme. Hele, nějaký bugy, vidíte to, dámy a pánové. Cože? Oho. 20. No jo, mají si to hlídat. Dej si to.
Dobrý, dali. Hele, já tady jenom pozbírám všechno to zlato, co je tady na rychlovku a hnedka musím mít, ale jako dám, no já nemám čas, takže pardon, jo. Jo, to je žlutý, dobrý. Tam jsou zelený, na ty si musím dát bacha. Tak já jdu zatím k nám. Tam si udělám, tam si vezmu nějaký ty věci. Třeba nějaký už ten lepší meč. Třeba tu sekirku a nebude mít nikdo na mě. Takže takhle, cože, tam jsou i diamantové boty. Si musím kouknout. Obrana 1. Ale víte co, to se bude hodit. Já si to vezmu, takže dál. 17, takže... No. Musíme na to líp psat, takže kouknu na luky nějaký. Jestli to nezdražili. Dobrý, akorát zlevnili, takže dobrý. Jdem na střed. S tím, že se nemusím bát, ale kouknu se na nějaký ještě to brnko. Brnění. 10. Obrana 2. Si vezmu radši tohle. Vidíte, už je pěkně na to. Tak, teď si jdu a vezmu si nějaký pořádný brnko. Ale fakt, že luxusní. Takže jdem na to, dámy a pánové. Hrajeme. Hej, hrajeme. Čtyři goldy. Zabít toho zeleného, jedna prdu. Když to není Eminem, tak to není Eminem, takže jedno. Tím pádem mě to nezajímá. Podle mě by mohli aspoň žlutý vyhrát, ale jako vypadá to tak, jako nechci být takovej, jakože hodně si věřit, ale zeptám se, jestli máte klump. Asi ne. Já bych jim to tady takhle aspoň trošku. Ne, si děláš srandu. Tam je džuzna. Oh my god, ne. Tak to dáme do prčic už. Tohle byla smůla, jak... Ach jo. Tak jdem na to všechno odznova. Jak největší páni, to prčic, tak tohle mě naštve. Tohle určitě naštve každýho. No dělej. 16, posráno. Ne, posráno. Dobrý, máme 23, takže si vezmu tady ten a jdem na to, takže jdu si pro nějaký goldy. Budu tam dlouho, protože tohle mě teďka naštvo, ale dobrý, to je žlutý. Ne, jo, dobrý. Dej mi plus gol. Já spadl. Dobrý. Takže pokračujem. Ať mi dá nějaký goldy. Oni by tak hodně do goldy. Dobrý, zelení necestujou. Takže dobrý. A už je tady, takže aspoň mi dá aspoň nějaký goldy. Nebo jako mohli by mě dát nějaký goldy, já pamatuju. Jestli ne, tak jsem se naštval. Cože? Jaký tohle? Jde hlavně o tu sekirku.
To je prostě jakoby nejlepší. No a pak si chci koupit to dobrý brnko. Že to vypadá úplně blbě, jak jsem teďka spadl, úplně mě to štve. Ano, musím si zvyknout, to jsou dámy pánové, takže jdem dál. Doufám, že tam už zase padly, omlouvám se za tyhle obrovský lagy. Jako mně to ani nepřipadá jako moc velký lagy, ale jsou to lagy. Už mám 14, tak aspoň až abych měl 25. Takže tady chvíli budu běhat. Jsem a tam jak idiot, jak on. Marík, jestli odsud vyběhne. Tady je 18, mám 18, takže ještě aspoň tak 7, abych měl těch 25, jak jsem říkal. 2 se odhlásili, to jsou fakt noobové, tyjo. Jsem... Už snad odešel? Ne, neodešel, takže... Tady. Oh shit. To si ze mě dělá srandu. Nevadí. Takže snad mi dá. Jestli ne, tak please, dej mi je. Cože? Proč ho nezabil? On ho zabil. To v pytli. Není. Není to v pytli, dámy a pánové. Co kdyby jsme si zahráli na trošku agenty. Je tu tvar svěžnosti, ale to mě nezajímá. Takže mu zkusíme zbořit postýlku, tomu nobskému... Ne. Sorry, já nerad. Oh shit, jde sem. Kurňa, debilní lagy. Čau, jde se tam. Tak je to v pytli, dáme panové. Kdybyste debilové neodpojili, takže by to bylo třeba lepší, ale... Jak můžete vidět, je to hrůza. No pojď, do prčic, kde je. Jo, takový lagy, do prčic, kdybych neměl ty debilní lagy, tak bych ho možná zabil. Což se asi nestane, takže omlouvám se. On nám tu postel nezničil. No. Je takhle, už vím, on tam ten můj týpek. Aha, tak už jsem to pochopil. Snad sem nepůjde, protože teď si zrovna kupuji brnko. Takže se modlím, říkám. Ani nemám žádnou pást, ani nemůže lehoučice zabít. Mám se fakt za ty lagy, já nevím proč, ale prostě to tak je, no. Tak čus. Ale aspoň už vím, že má teďka šanci, protože já jdu úplně nahoru. Aha. Tak nejdu úplně nahoru. To mi úplně motá hlavu.
Takže... No nic no, asi to tak nevyjde. I čas se stopl. Víte co, mě už to nebaví. Takže... Musím mít shift, aby mě neviděl. Dobrý, tady není. Takže i kdyby se snažil, tak mu uteču. Pokud. Ale kdybych nespadl na začátku. Neskáču. Kuvojlák. Omlouvám se za ty lagy. Jo, mám 19 goldů. No to nevadí, vezmu si nějaký ten ironek, ano, ironek. Tak, vrnění, přesně tak. 10 ironů, přesně tak. Tak. Vezmu si meč. Já půjdu na něho teďka. Tak, nebude mít šanci. Mám 3. To je fakt noob. Jsem v pytli. Jo, zabil! Dámy a pánové, já ho zabil! Dobře mu. Kurňa, jídlo, dělej! Dělej, žrádlo, nesmí se dostat na střed. No, zabili jsme ho, je to noob veliký, jojo. Neměl šanci ani náhodou, protože jsem ho zabil já. Co si říkám, tak to asi nevíde. No tak luxusně vyšlo. Už mám nadbytek, takže už mám nadbytek goldu, to je dobře. Ale tak pojď, ne? Pojď, ne? No, takový bug. Teď mě nesmí trefit, jinak jsem mrtvej. On mě zabil. Víte proč? Řeknu vám tajemství. Já jsem málo hápek. Jsem měl už drhat. On to přežil. Tak tohle mě už nebaví. Teď jsem měl obrovskou šanci další. Ach jo, tohle mě štve. Do prčic, dáme, ne. Přestává pěkně bavit.
Je to pravda. Tak proč to nenapsat? Nevím, jak tohle videjko už je dlouhý, ale baví mě, takže pokračujeme. Takže ne, meč beru, tak. Tak. Jo, nedalo to. To je on. On jde zrovna na střed. To je škoda jak prasem. Tak teď se to mrtě laglo. No. Hele, on ho teďka možná načne a já bych ho mohl dorazit teďka, myslím. On zabil. Tak on má tu goldovou. Ne, on ho nezabil. To už dává větší smysl. Teďka hlavně nesmí utíct, protože jsem tady já. A co on udělal? Utekl. Ne, neutekl, dobrý. No prčic, ne, meč potřebuju, aby jsem náhodou ten hajzlik vnikl. Ohoho, dámy a pánové. Musím mu poděkovat. Takže jo, já jdu na svůj na svůj spawn. Doufám, že se vám to fakt, doufám, že vám to fakt nevadí, že se to trošku laguje. Nemyslete si, mě to vadí jak svině. Jo. Trošku víc bronzu, dámy a pánové, můžete zkoumat, než se to ten lak změní, takže mám 19. Nejdřív tak, pak tak, pak jsem to chtěl tak, Nožky, 6 gold. Aha, to jsou goldy. Pro goldy. Jo, pro ty bloky, vlastně. On ho zabil. To nevadí. Ještě, že já jsem něco nezbíral. Když jako není toho taky nějak tak moc. A tak jdem. Dobrý. Dum. No, tak tady je pěkně goldů. Se modlím. A jemu to rozhodně teďka jde, ten se nechce určitě odpojit. A teď mám hodně goldů, takže jdu radši dom. On zase umřel. Když mi teďka se střelí, tak končím. Říkám na rameno, končím. Ne, teď se vezmu pořádný věci. Takže... Co bych tady mohl koupit za goldy, dámy a pánové? Tady už nic. Tak ještě tady lede, tak... Vezmu diamantky. Ale docela by se hodila. Helma, což si taky koupím. Takže tak.
kurňa, jeden gold mi chybí. Jeden goldíček mi chybí, jeden goldíček. Mě štve, že jsem hnedka ze začátku spadl. To bylo docela... On spadl, takže dobrý. On spadl, dobrý, to je jedno, to je jeden gól, ten stačí. Teď si koupím aspoň nějaký to žrádlo, ať mě netrefí. No, on mě netrefí, protože teďka spadlo, takže dobrý. Podle mě se takhle zpomalu, když skáču. Tak, za chvíli se do něj vrhnu, protože to už nebude mít šanci, takže... Už ani nebude mít cenu, protože to bude rychlovka. Takže luk, tak. No, a jdu do něho, dáme panové. Jo, mohl bych si vzít, tak to už nebude mít vůbec šanci, když si tohle vezmu. Tak to nemá šanci už. Či si vezmu jednu na... Jo, to žrádlo. Či jsem chtěl. On zabil, takže dobrý. Asi mu ukázat začít toho loket. Tak jdu na to. Musím mu ukázat, jak to tu děláme. To je úplně logický. Takže jdem na to. Najedl jsem se trošku. Ale bohatě stačí a jdem na něj. Takže... Já možná zabiju. To čumíš, co? Že jsem jdu. Cože? Big Bug? Já jsem jdu full. No jdu. Ten noob. Tak jsme vyhráli, dámy a pánové, on ani ne... No tak dělej, ne. Si věř. Věř si, já už musím, že mě teďka zabije. Victorations! Victorations! Takže, dámy a pánové, doufám, že se vám toto videjko líbilo. Pokud jo, dejte like a odběr a sdílejte na Facebooku, všude na Google, na Google Plus a takový ty věcičky. Takže doufám, že se vám to líbilo a v příštím videjku čusák!